bratři Nedvěrové. To má rád každej, ne? Tímhle začínali svůj koncert na Strahově. Jsme tam s nima zpívali všichni. Počkej, jakože tihle dva borci hráli na tom obřím staďáku jenom s kytarama. No, jasně. A vyprodali ho. Jediná česká kapela. Hráli tam Stouni, U2 a Nedvědi. A k tomu nepotřebovali žádný světelný projekce a... Prostě si tam jenom tak seděli, hráli svoje písničky. Přišlo na ně 60 tisíc lidí. 60 tisíc lidí? No. Na tyhle dva strejdy 60 tisíc lidí, jo? Jo. To, no to youtuberinku bylo třeba maximálně 30 tisíc lidí. No a to bylo taky naposled, co spolu hráli společně. Pak už nevystupovali. A proč? To přece nedává smysl, ne? Já nevím, jak se pohádali nebo něco. Zkrátka skončili. Aha. Tak třeba kvůli ženským, ne? Co? To nevím. Každopádně odešli na vrcholu.